Probuď se, tvoje máma je moc hnusná. Ano, Charlie, tvoje máma je moc hnusná. Běžte pryč, vy čuráci. Vím, že moje máma je hnusná. Jo, to máte v rodině, ale pak, protože jinak bude všechny dodávky na světě. Rád to můžete také úplně hnusnej. Jo, takže chceš být všechny dodávky na světě, tak ne, tak pojď. Vy čuráci, když jinak nedáte. Hej, přestaň spát. No, jinak chci si říct, že jdeme na moc dobrou horu. A je tam spousta dobrod, je to z cukrové vaty a je to úžasné. Nechte mě spát, vy čuráci. Ne, tak to nenecháme. Vy jste úplně čuráci. Musíte si zpívat zrovna, když hraju. All Stars, ale My Singing Monsters je lepší. On nám musí ukázat cestu. No, je to moc hodný dinosaurus. Podle mě se ani nezbudí, pojďme zpátky. Ne, blázníš, koukej, my ho probudíme. Jo, probudíme ho. Jo, probudíme. No tak dobře, vy čuráci. Jupiej, jupijo. Jupiej, jupiej, jupijo. Tak pojďte, jdeme. Tadle je posraný most. Tadle je posraný most. Nejseš posraná, tak držovu. I'm the glob glob gum glabli škvavu abli. Tadle je prostě posraný most. Je to posraný most. Můžeš to přestat říkat, už jsem říkal, že ty jsi posraná. Tak a už jsme tady. A ta kurva je. Je to tvoje máma, teďka do ní vlezeš. No tak běž tam, došli jsme až tady. Jo, běž tam, ty kokoté. Vy čuráci, vy se určitě bojíte, co? Ne, nebojíme se, jenom my jsme tam už byli, víš. Tohle bylo nejhorší, co jsem neviděl. Tak čau. Jak čau. Oni mi ukradli žaludek.